Tohle. Tebo ty si z toho děláš prilem, do vězení. Erik poslal si 250 Kč hou lidí za velký donej do píči. Co to je? No, obranu jedna. My jsme kluci z basy, držíme spolu basu. Čet, tohle je vážný. Ani metla, respektive. Díky Eriku za 250 Kč. Čet, tohle je vážný, okej? Okay. Úplně do vězení, čet. Když si mě představit kámo, jak tam šlu z toho letiště já. 5 milionů v kapse takhle. Na zdar lidi a tam banga kámo, já pak.